Já se podívám a uvidíme. Okay. I'm here. Já se podívám, jestli se to laguje nebo ne. Tak to zastavím, o nic nejde. No, pustím to znova. Tak vydržte malý moment. Na Fozenu 0 kilometrů. Tak načítej. Hnedle to zjistím, nebojte. Tak. Ještě bych si to mohl stlumit, že jo? Mi to nehází do mikrofonu. Pojď, odsaď se. Tak. Nebudu, budeme pokračovat s výukou. Hey! I made it! Is everything all right? Yeah! You can come up! You do know you have the walkie-talkie, right? Talkie. Jo, na co to je? Yes. Je dobrou chuť, jo? Ne, je to v pořádku. Aspoň. Použij vysílačku. No já už jsem zapomněl do prčice, jak se používá. Pip, pip. Ženská. Talkie. Aha. You can come up. Just go ahead. I need to find something in my backpack. Ne, nebudu ti brát backpack, ani náhodou, ženská. Já potřebuji zjistit, jestli to je tady. Ne, mělo by to. Téčkem odpovíme. Sadím se, že chceš. Že si chceš schrupnout. Co přesně s batohem? What exactly? The gear should already be at the camp. You will know when the time comes. Možná na to přijdeš. No. Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon. Taky mi přeju dobrou chuť. I know. No. PSA nemůžu chodit, tak teďka se zjistí, jestli se to laguje nebo ne. Doufám, že jsem na správný Wi-Fi. Ne, vážení, nic to nedělá. Kámen. Úplně v pořádku. To je těžký chodit. Nastavte si kvalitu, když tak streamu. To vám může, jakože máte kolečko. Tak, já se pozastavuju, jo, já se snažím na to dívat. Tak abych nešel zpátky. Ne, je to dobrý. Je to good. Samozřejmě je tam menší frame drop, tak občas nějaký tento nonci se můžou objevit, ale... Kurňa lidi, já jsem si to přesolil trošku. Vzít klacek. Klacek. Jak se jmenuje na mém ostrově? Jmenuje se Klacek. Dobře, já ji zavolám. Přivázala si tu káno s tím klackem. Oh, have you tied down the boat? Jasně. Jake, Děkuju. Že to tyhle okolnosti můžou znít hloupě, ale ráda jsem si nevzala kalhotky. Vrať se sem, prosím tě. Ty vogo, ona jede do džunglu. I feel you. The place is beautiful. Prosím, proč jsi to nevzala? Still, we can't forget what we came here for in the first place. I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Jabberwock village. Tak si vyraž kam chceš, hlavně tam nepotkej nějakýho.
Come on, let's not get ahead of ourselves. No, tak. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Good thing I have an anthropologist at hand. Dr. Higgins. Já nejsem doktor Higgins, já jsem doktor Hygiena. Tak. Já vím, kde ten tábor je. Možná, že trošku stáhnu, akorát to... Počkat. Ty děláš prdele, když jsem to dal na to. Na 720. Jo, asi bych vám to měl trošku zesvětlit. Kvalita textur. Přední stačí. Počkej. Tak. Co mi to udělalo se streamem? V pořádku. OK. Tak můžete tipovat, jak dlouho vydržím. Barbecue! Počkat. Pojď sem! Večeře! Pojď. Nebudou hladoví. Klacek, vytáhni klacek. Počkej, ono to bylo tabem? No to zatím nemůžu. Abu Bakr Tamáky! Budeme hladoví taky. Tadám! Zlom si nohu, vole. Vítejte v táboře. Hele, našel jsem ti ty slipy. Okay, I found the Leželi tent. tamhle na tom, na skřínce. Je tady i je tam všechno v pořádku. Já nevím, vážení, co jí mám odpovědět. No, všechno v The pohodě. camp looks impressive. They put up a tent for us. Looks like everything's ready. Soul Trail always Nebude ti delivers. vadit, At zlato, first že glance, jsou it looks like trošku we have zelený? everything we might need. Perfecto. Já jsem zapomněl říct, Well, že... That's everything. We're officially settled in. Tak, You know what that means, don't you? I remember the agreement, but maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Cariño, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner. Romantic canned beans. Romantka v plechovce. Víte, co si tam dovezli? Najdete to na latrině a odváží se to na pole. Use your imagination. Okay. Tohle je jejich země, jejich dědictví. A tak se nebojte, že už tady žijí celé tisíciletí. Každý, kdo sem přišel, musí respektovat velké bambusy a dlouhé uši. OK, to by stačilo. Jo. Tak. Já mám jít rozdělat, vyber si místo pro malý oheň. Suspenzor. Tak. Klacek, vezmu si mačetu. Jdeme kosit. Liana. No, ketchup. Já bych odhadoval něco hněčího, jinčí barvy. Rajská omáčka. Hoda! Co řveš, ty vole? V pohodě, Larry. Jinak, ještě jsem vám zapomněl říci, vážení, že
Oficiálně 12. vychází Dike Young, nebo tak nějak. To jsem streamoval, mám to zakoupený. Takže ta holka, co jste viděli v prologu, co jste si mohli zahrát, tak Indigala oznámila, že prostě vydává 12. hru. A proto zvědav, co tam všechno přidali, když už je dokončena. No. Nezuklády, drž hubu. Upad zády. Rozdělit. Pracovat, ok. Potřebuji. Mám prkno, to budu potřebovat, takže trout, nebo tak nějak. Klacek, větší klacek, ok. O, peří. To je na šípy dobrý. Počkat. Ne, tak. To je hnilotina v tom pralese. Ode. Myslíte, že já si dokážu postavit přístřešek? Ne, zatím ne. Čím ono to bylo? Tabem? Jo, tabem. Tohle nebudu rozmlacovat, protože já potřebuju vyrobit oheň. Stačí hnízdo. Tak. To nechci. Teďka si musím vzpomenout. A četu nechci. Tohle. To musí vyvrtat díru, ale asi odsasem. Odsasním perem. Fuj! Pojď sem. Zazdar Saber, vítej na Twitchi. Počkat, tady by měly být příručky, jak se to kraftí. Mám materiál. Zápisník, no. Pojď. Takže potřebuju ten malý klacek 6krát. Protože jsem minule, jak jsem jen tak opustil stream, v pohodě. Ale lepší je se rozloučit. Tak, já si připravíme malý ohýnek. O, tam nemůžu, to je škoda. Dobrá. Ve vodě se dá rozdělat taky oheň. To mi neříkejte. Ne. Jak to? Já jsem ho rozdělával ve vodě, a? Super. Honey, I can't seem to find a bag or two. Are you sure you brought everything? Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet, but it feels that way. Včera to bylo docela fajn. To vám moc musím poděkovat. 110 lidí, ale 110 view, ale nevím kolik jako celkem bylo na streamu, to jsem se nedíval. Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter? Jo, sednem si tady ve vodě. Remember when I mentioned we seemed to Pamatuješ, be jak jsem lacking říkala, some že mám equipment? pocit, že mi něco chybí. Ty Don't se tell me. postarala. Yeah, Jo, we have no fire. nemáme oheň. Not a single lighter. Já jsem ti Nor říkal, box že ty of kalhotky matches. máš vypadat. We, we ordered both. Did you check everywhere? I did. You need to do it the old-fashioned way. Ano, Well, not the best start of the expedition. postarám se o to. Bez problému, no problemos.
Počkat. Rozdělit. Já teďka nevím. Jak to bylo? Zničit? Ne. Pracovat? Tak. Klacek. Nevím, jestli na to potřebuji vyrobit. Kde je ta bedna? Dal bych donate, ale nemám. Nevadí, třeba příště v pohodě. Kam já jsem dal ten trout? Já musím nazbírat ještě suchy. Bych to tady podpálil. A ta potvora stejnak nepřijde. Z toho neváží, že máme vodní oheň. Skoro si. A jdeme hledat. Suchý listi. Pěkně čistí. Jo. No. Ale nevím, jestli je to na suchý. Sebrat. Palmový list, ten je mokrý. Jo Ferda, s touhle motorkou. Kde je suchý? Tak, ještě potřebuju. To máš za ten donate! Aby měli vůňky v lese co jíst. Vodní oheň do roku 2019, ne? Čemu se divíte, vážení? Tak, teďka už by to mohlo jít, ne? Máme tchout. Rozvalit. Jak chci vyrobit? Vyrobit, prosím. Konopný lano. Dobře. Počkej, jak ono se to dělalo. Klacek, klacík. Já se radši podívám. Klacek nebo prkno, malý klacek. O bože. Tak, tady máte popsáno, když nebudu jíst a tak co, a při infekci. No. Sejber asi takhle, no. OK. No. Klacek, malý klacek. Mumlá si pod vousy. Vyrob oheň, ne, vážně. Už vím, kde se ty opice naučili pít. Nemám klacky. No, nemám klacky. Kde jsou klaci? Klacek. Vyrobit. Jo, jasně, že někdy pokecáme na Discordu, v pohodě. Tak. A teďka, aby tam měl být trout. Děláš si prdel ze mě. Malý klacek, pojď sem, pojď, no. Jej! I need to find something dry. Něco by to chtělo. Tak to použijem. Nebo já nevím, jak se to dělalo. Aha, nerozděláš. Že... Aha, jo. Hop. No tak, pojď! A pak, že ve vodě nehoří oheň. Jo. Okay. Oh, Mia! The fire is burning. Coming. Give me a minute. Master stavitel, všechno z koní. How do you do it? What? You seem so calm.
I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there. Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve Vážení, já something. jedinej mám oheň v této hře a na celém světě, který se dokáže přesunout z vody do prostřed džungle k táboru. To jsem borec. Takže, nesnáším ty tvoje zapráskaný kalhotky. Budeš mi chybět. I'm optimistic. If we're gonna find answers, hell, it'll be here. This time we need to pay attention to the slightest details. Last time I must have missed something. Last time, you were only making general observations. This time, we have a specific goal. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabawaka. Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Ty se pořád bavíš jenom o mých kalhotkách, ale kdyby jsi přepral své slipy, tak bychom se tady v džungli měli velice dobře. Já za to nemůžu, že se zelenali závistí. Třetí den. Po rozchodu. Víš, jak přežít v hororu? Zavřít oči a řvát. Vem si mě, vem si mě. Jo, Adame. Jo, máme prošmejdit stan. Snickers. Ano, Rocky jde do toho po páté. Po šesté. Tady ve stanu nic pořádně nebude. Tak. Jo, jsou zápisky. Já vám to tam budu dávat zobrazovat, když tak si to přečtěte. Díky, Jindřej. Vidíte, tady se aspoň naučíte, jsou, ne jsou, jo. Ne Eden, ale jeden, ne s, ale z. Co to je? 8 nebo to je? Ne, to budou brýle a tam to zatím bude O. Jo. Nebo to je 0. Tacených kamenů. Tak jo. Jahuba Pata, kteří žijí hluboko vnitru amazonského pralesa, jsou jediný z asi 80 ztracených kmenů a ptáčků. Kvůli strachu a kruté monarchické vládě vůbec nevylezají z džungle a jsou izolováni. Asi se zaizolovali do igelitu a oblepili se izolačkou. Nevím, nikdy jsem tam nebyl. Ano, přivítají vás. Mě ano, vás ne. Nevím. Zkusíme, aby nás zvolejte. Vítáme vás. Napiš to do chatu. Jsem klíčkem, který zasadíte na jaře a doroste až do džungle a vodítkem k tomu, aby jsme odešli rychle pryč. Proč jsou tady, je neznáme. Super. No. Hele, Dara Rollins tady, koukejte, tady je Dara Rollins. A tady už ji někde políbil Prince mezi tím. Nevím, co to tamhle vypadlo, asi... No, nebudu typovat, co by to mohlo být. Hento je nejjedovatější obojživelník na planetě. Je naprosto neškodný. Tak když je jedovatý, nemůže být neškodný. Pro domorodce díky rituálu Ramba
jeho amerického kmene chytají živé žáby, aby z nich udělali největší bojovníky v ringu a získali tak jed. Pokud je ochočí a píchnou je do oka, spálenou kůži dětí malými dávkami žabího jedu, dokud vůči němu nebudou imunní. Takže píchají na... Dívej, oni je píchají žábou do kůže. Nebo do kuřat. Vážení, tohle bude, já nevím, ok. Kapibara. Ale někdo mi poslal vzkaz. Savci. Těší mě, že jste přišli k nám do tohoto neškodného pralesa, ne deštného pralesa, neškodní. Avšak tím nebezpečným v tomto džungli je tolik nádherné. Početní drobnosti savci představují zdroj jídla pro místní domorodce. Jsou bohatí na bílkoviny, tuky, skvělé sacharidy, koupené, objednané během dodávky do 30 sekund. Omlouvám se, občas tam je delay 30 minut. Skvělé doplňují ovoce a zeleninu. To by teda mohl někdo mě takhle jako infikovat, tak. Prohledej stán, to ještě nemám. Ztracený kmene. Ztracený kmene. Ztracený kmen. Dole je jejich země, jejich dědictví. Vážení, oni tam mají vašeho dědu. To je na žalobu. No. Každý, kdo sem přijde, to musí respektovat. Už jsou to 3 roky, 3 minuty, 3 sekundy, 3000 ceny. Co jsme je viděli naposledy. Často se bojí neznáma. Nazdar MJ, vítej na mixeru. Je to šílené, ale vážně potřebuju jejich pomoc. Já ještě do toho jim. Jsem závislý na kokeškách, takových těch dobrých sušenkách, které se vyrábějí. Ježišmarja, tady v lese, v pralese. A rozvážejí po celém světě. Nikdy se nebavím tělo na tělo oranžové hlavy a zeleně sednu si do rohu a dělám, že jsem mrkev. No vidíš to, Saber má taky fantazii. Tak. To bude asi klobouk, akorát ho otočili. Liána duše. Účinek psychodelických látek obvykle trvá několik hodin. Když si šňupnete cukru, trvá to na doživotí. Během tohoto procesu se během této doby účastníci obřadu prožívají spirituální zjevení, takže vidějí hada ve sklenici. Dobrá, já už to číst nebudu, nebo bych tady začal trotlit. So, I'm on the expedition with my wife Mia. Hey Mia, say hello. Hello. And is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're gonna do? Well, I'm going to meet the Javapaga tomorrow. Dělám si starosti, víš? Jo, jasně zlato, ale jsem připravená dovízt ty sušenky. Věříš tomu, že jsou nebezpečné? Jo, věřím. Zlato, neboj se. Dobrá, mě to prozatím stačilo a teď se jdu vysrat. To je vysraný počasí. Larry, ten live Twitch, jako ten příkaz asi nefunguje zatím. Kdo je, co po mně ještě chcou? Aha. Jo, tady jsou ty pekárníci. Pekárníci namalovaný slepkou.
Dělají dobré kokešky na břehu řeky. Objevili záhadně pomalované válečníky. Když přišli blíže, zjistili, že jsou. Co by mohli být, vážení? Saber, ten hejst asi taky nefunguje. Nevím proč. To jsou zač. Rohlíky jsem měl předevčírem. Zdálo se, že našli přátelé. No. Přátelé, budeme se bavit dále. O něčem jiném. Jo. To může akorát moderátor, koukám. Tak. Přečíst. Takže. Jsem ve vesnici. Připravuju zásilku k odeslání. Až se vzbudíš, PS. Jsem tam pro tebe. Nechala malý dáreček. Ježíš, to budou ty... Nazdar, vítej, Lauro. To budou ty kokešky. Co myslíte, jaký mají kokešky? Creeperoviny. OK. Creeperoviny dneska byly. Tak. Odemkl si nový dialog. Halo. Hello? Mia? Hey, sleepyhead. Já jsem ještě nespal. Gracie? Chci sušenky. You left already? Why didn't you wake me up? You know I hate farewells. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all. Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't. No. Kurňa! Roky, přestaň. Roky plynou a venku prší jako vzteklý pes. Když já musím sebrat dárek na vole. OK. Jdeme na vůl. Na jakým stole? Jo, tik taky. Takže vážení jde se do tvrdého. Jo, Dual Saber funguje. Exactly what I wanted. It even has solar batteries. And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you out. Tell me about it. Point. To funguje jak pro Twitch, tak i na YouTube. Dual Saber, Gamers.cz, jo. Musíte to napsat takhle, no. Jinak vážení. Kdybyste měli odkaz, nebo tak nějak nevím zatím, jak to funguje. A pokud na Twitchi dneska bude 5 lidí, tak jsem splnil ty, jak se tomu říká, 5 chatujících lidí. A už můžete předplatit si třeba kanál, teďka je 50% sleva. Nebo tak dál a tak dál. A otvírají se další možnosti. Jak co jsem chtěl říct přes Streamlabs, je soutěž o Nintendo Switch, ale nevím, jak se to tam jakože dává. Zatím. Dneska jsem to řešil. So, I'm on the expedition with my wife Mia. Hey Mia, say hello. Oh, hello. Tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're gonna do? Well, Co je? To je zubní pasta, ne? A ještě tam byla karta na nahrávání. Avermedie je v soutěži. Kurva, ukazuje mi to špatně. Prohlejdej stán a najdi nějaký mňamky. Mňamky, ty vole. To jsou mňamky. Já nejím obaly.
Do prčic, co jsem dali, ty z vesmíru. Zničit sníst. Tak oni tady fakt normálně pečou. Zavolat. Jsem dobře odpočatý jako prase a dobře nakrmený jako svině. Well rested and well fed. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. I'll try to take good care of it. Have you found them yet? See. And as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Co to říkala o mý matce? Že snědla kotletu? Už je to konečně přeper. Thanks for the encouragement. Děkuji za povzbuzení. Pokusím se to vyprat na vlastní pěst. Dokud zůstanu ve vesnici, nesmím to přeprat, jinak by to bylo moc zlé. Nenapadlo tě nikdy si vzít něco čistého? Opravdu fakt čistého. Kdyby se něco zvrhlo, zavolám tě z vesnice, jasný, vysílačkou. Jinak předpokládám, že mě... Ach jo. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here. Jo. Starý říkáč si konečně utře ten prdel. Že jinak nestoupí a nechce ty sušenky. S čokoládou. Korková vývězka to je... Tady. Počkat, tak to vezmeme od zhora. Největší chytrost, méně špinavá osoba, špinavá, která neumí vůbec psát, posílá zabalené sušenky, osoba, která neví, co to je, proč je to červené a zelené. Nebo zkuste napsat do chatu. To je. Zde bydlej. Vážená a milá, poslali jsme vám sušenku. Ona odpoví, a co já s tou sušenkou? Mohla byste ji rozbalit, ale já nevím jak. OK. Nebo něco takového. To jsem tu sám. Béďo, nejseš tam sám zatím. Ježiš, to už jsem kontroloval. Korková, no. No. Hadice, můžete umřít, OK. Jdi na sever, najdeš tam kadibutku s tabákovou rostlinkou. Takže tabáková rostlinka se skvěle hodí k léčení depresí a štípanců, které obdržíš po mnoho snědených sušenek čokolády, pokud nevíš, jak se vlastně rozbalují. Tuhle rostlinku jsem viděl na severní straně tábora. Když vlezu na skálu a skočím dolů, zařvu Harry Potter spousta sušenek. Dobré místo pro začátek. OK. Takže jdeme za Harry Potterem skákat. No. Jdem si pro tabákovou rostlinu. Pip. Já nevím, kde tady je doprčit sever, jako... Sever, východ, záchod, počkat. Radši už nečti, no nebudu číst radši, no je to nebezpečné. Takové toxické. Vykřičník Danny, co to je? Mačita. Jak chci použít? Jo, jedničkou. Já bych si měl vzít z tábora ještě další, protože myslím, že se to ničí. Kurňa, co tu běhá? Zamířit a hodit? Kde je sever? Saber. Už se ukazují i smajlici v chatu. Aspoň teda u mě.
Pět kompas. On nemůže utíkat. Na sever, já už si nepamatuju, kudy je na sever, to bude asi řekou. Až mě kousne do prdele něco, nebo spíš do nohy. Haste, Laurs. Vážení, Sabrovi funguje haste? Nebo to jenom zkoušíš? No tak. To nejde jako. Tohle jo. Minimálně můžete vsadit 10, maximálně tam je 13. Nejde? Tak já myslel, že jo. Tak já musím najít, jak se dostat na sever. Já to ještě nesnět. Vážení, kdybyste byli náhodou v džungli, tak tohle je... Víte, jaký je tady zákon? Boží klacek. No. Kudy to nejde. Zákon velkého klacku. Media Twitch nemá. Ale jednou se ho budeme muset pořídit. Pozem! Ne, pojď sem, půjča, papáničko. No prčit. Oni mě tam dovedou, doufám. Ne, už jsem zase v táboře. Já na to přijdu, nebojte. Já vím, že se šlo nějak v džungli, ale... Vylez. Jo. Tady ne. Link please, nebo jdu na Maseru a řeknu, jak se jmenuješ. To je taky možnost. Mohl bych se zabít. Vidí tabákovou rostlinu. Najdu, vážení, najdu. Jenom to tady prozkoumám. A když jsem to hrál naposledy, tak tu nepršelo tolik. A chci ty leguány. A zem. Tam se to lagne. A co je na tom těžkého? Napíšeš hashtag, nebo jak se to tam píše? Laura. To bude jinudy. Když jsem na jihu, tak sever je dolů. Předpokládám. To je jako když dotlačuje ten zbytek, co má... No, kde si? Tady se dá vylizt? Kdo jsem pověsil to lano? Milá paní. Já ne. Já myslela, že to je had, tak jsem utíkala. Jo. Fuck me. Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet. Just Mio, are you okay? I'm not sure. Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
Počkat, mapa. No, když najdu mapu, jsem ready. Link tam nedáš. Nemáš na to Saber povolení. Takže ořechy jsou nejlepším zdrojem tuku, ovoce nejlepším zdrojem sacharidu, maso nejlepším zdrojem jak se... No, dobrý. Musíte si předat, jako můžeš napsat hashtag, že jo? Skopíruji jenom ten začátek a ať ti to nadiktuje. Nebo jako na Twitchi to nikdo neuvidí. Zítra máme poprvé informačku. Kdo vás bude informovat? Tatínek přijde do školy a bude nás informovat o tom, že přišel. Tak. No já vás učit nebudu. To bylo pro mě moc. Takže liány si vezmu. To bylo moc OP. Tak. Placek. Jo, tudy říkal, že nevyleze. Prohledej si tělo. O bože. No. Jo, zlomeniny. Ne, počkat, tělo. Počkat, to bude jinak. Fko. Druhou nabídku a pak vyber prohledání těla. Přezkoumat batok zápisník. Vyrobit. Jak si mám prohledat tělo? Volgo? No já chci toto, no. Grábnutí ošetření. Mysleli toto? Mě to nechce pustit do toho prohledací pytel. To tady, jsem slepej. Tady. Oh, that's definitely not good. Tak, teďka budu hledat bylinky, ne? Mia. Já jsem celý podrbaný. Dobrá. Zatím ahoj. It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about. In the jungle, every scratch can be dangerous. V džungli si z toho nedělej srandu, nesmíš to takhle vojebat. Do you remember how to do it? Jo, to nejde. Neodpovím. No, tak jo. Yes, I do. Mullen area. Long, smooth, acute leaf, surrounded by yellow flowers. That's it. Okay, I'll go look for it. You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound. Tak, teďka Roger budu... that. Over and out. To by mělo být ono. Já mám palmový list, to nechci. Vyhoď ten bordel, já chci tu kytku žlutou. Ne. Dobře. Zápisník. O, teďka jsem ji tam měl.
I dlouhé listy jsou skvěle se hodí udělat si z toho přírodní ovvaz. To je jako Contryhill, nebo tak nějak, ne, počkat. Contryhill ne, nitrocel. Když si přiložíte na rány, tak doufám, nebyla jediná rostlina tady. Tak po čase se vám rána zahojí, jo. Tak, ošetřit se. Chci ošetřit. Vyrobit. Jej. Tak. To chci použít. Zničit, vyrobit, co bych tady z toho vyráběl? Považ si zranění, jo, jasně. Dobře, vyrobím si toho více. Co ty taky, jo, ty odcházíš? OK, v pohodě. Dvě nejdou. Pip. Byla tahle ruka. Počkejte, ale když mi to nejde. Považ si tak, že otevřeš průzkum batoh a přesuneš předmět na ránu. Dobrý. Takže jo. Já si jdu vyzkoumat. Jo, druhou ruku. Ten nás lámá. Máme to hotový. Už to máme hotový. Nikdo se to... Vidíte, ruka v Esmeraldě ukrad. No. Je to hezký, all wrapped up nicely. Na moje kalhotky to nemá. Já nevím, co mám dneska s těma zelenýma. Moc ne. Jo, pekelně. Like hell. Pobrecito mio. Imagine I am hugging you now. No, radši ne. A bit better. Už jsem si prdnul, je to lepší. So, how are you doing? I'll be initiated in a few days. Za pár dní, jo. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side. Viním. Why are they opposed? Proč to není kiwi? I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, Vy dneska but a few of the elders vážení. insisted on fighting. Now, the Jabahuaca basically have two factions. Dvě Sounds frakce. dangerous, Mia. Buď opatrná. Be careful. A tom dešti to I'm přepereš. not in any danger. Nic mi nehrozí, I'm už jsem ti to optimistic. říkala předtím. Fajn. 32. den. Please come in. Jake, Děkuju. I Sundala need jsem you ty kalhotky. here. Přeprala jsem je. Please, Děkuju, zvedni please to. answer me. Mia? Jo, What happened? já jsem ti říkal. Mia, Jo, speak to me. mluv se mnou. Mia! No, What the hell's going on over there? do prči, co se děje, jdeme ji hledat. Ano, Maser překládá. No, kdyby si je vážení nesundala, ona tam říkala, přece se zmiňovala, že si je nebude sundávat, pokud si je nesundá, tak je v bezpečí. Ale asi jí to nedalo. Ona si je sundala, vyměnila, vyprala, nevím. Nebyli jsme u toho. No. Takže najdi Miu. Počkej, to je Jar, ne? Já nemiju nikoho. Bože. No. Jdeme do tvrdých. Já jsem příběhu takhle asi nebyl daleko, já nevím. Ticho. Menší lagy. Trošku se to laguje malinko.
Tam budou Spidermani, ne? Lukačeří příběh. Skáčem do řeky. Možná oni ukázku takhle jakože to. No vidíte, došlo nám otevřený kečup. Vylítej do řeky. Vítej v pekle, v zeleném pekle. Co kdyby váš kečup odešel v džungle? Co byste dělali? No. Já bych ho šla hledat. Hello? Jake, what the hell is going on there? Okay. Come on, speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes? Gana. No, Battlefield 1944. V téhle hře najdeme úplně všechno, vážení. Nebo si šňupnu od cukru. To byla jedna. A to byla asi jedovatá sušenka. Jo. Mia? Mio. Umio. God damn it, this radio. Do prčic, vysílačka. Podívej se na úkol v zápisníku. Odemkl si nový dialog. Nechci se na něj dívat. Zápisník odmírám, tak. Co se stalo? Kde je mycí prostředek? Volala mi z indiánské vesnice. Indiáni čekali, až si sundá spodní prádlo. Potom ji zavedli kamsi. Najednou se jí podařilo utéct. Předčím jsem to utíkala. Nikdo neví. OK, fakty. Její 33, ten 33. je den 33. Je 33. den s otazníkem expedice. Můj zápisník je celý zmáčený. No jo, tak nemáš na něj močit, ty vole. Nemám žádné zásoby. Mia neuměla už nádobí. Tak. Pomoc! Vážení! Mám najít pomoc. Aha, tak já ji hledám. Pomoc! Nic. Ani rajče nespadlo. Lama jménem Lano. Zpracovat liánu ze stromu je velice jednoduché. Uschne, setře a sváže. Dotyčná osoba, která bude hrát. Tak. To se nepovedlo, nevadí, pokračujeme. Molok koktejl, základní obklad. A postav si domeček. Zase klacek. Umožňuje uložit hru. Dobře. Jdeme si udělat přístřeší, minule se mi to nepovedlo. Teď to nejde. No to bylo ty. Okay. No tak. Jo, to už skoro šlo, pojď. Tím to otočím. To chci otočit. No, chci bydlet tady. Hory, doly, černý les. Ryby. On nemá nic, jo? Aby mě nenapadli žraloci tady. Nebo papagájové, tak já si postavím. Někde si musím dobře postavit vložení hry. Protože pokud to neudělám, tak jsem skončil. Zapisníku, otevři se. Uj, to jsem nechtěl. Takže, lano, zase 8 velkých klacků tady bude muset se mnou stát. Jedna tuzemská kláda, vyrobená s precizností.
Tyhle, jako to mám otáčet jak, tyhle, ha? Jo, to musím klikat, Proč to nemůžu postavit na stromě? Jo. Dobře. Tak. Máme klacek? Nemáme nic. Máme jeden. Dobře, jdeme sbírat. Ty kráso, El Casa, ty krása. Já budu muset najít shooter. Palmový list. Tak jdem na to. To ještě ne. To než něco najdu, tak tady zetlí. Shooter. Vím, jak se musí mít klacky. To je podržením zbourám, ne, na to nechci zbourat. Potřebuji nějaký klacek. 8 klacku. Velký kámen. Jo. Já být kamen a muž. Sebrat, rozdělit, pracovat. Já zpracovat tam kamen, ale nenajít klacek, klacek být ošklivý na mě. Pojď Rocky, pojď, jako v Minecraftu. Reálný Minecraft, vážení, tohle byla reklama na reálný Minecraft. A, Látíček, kdo přijde? Hodnej kluk. Tak. Samozřejmě klacky se tady dají najít. Ale nevím, jestli je najdu. Protože já chci vyrobit kokosy, kámen, řekni kámen. Okay, malej klacek mě bude stačit, nebo ne? To nebude stačit. Já se musím podívat do diáře, vím, že tam je pazourek, kamenná čepel. O, pozor. Dvakrát kámen, řekni kámen. Takže jdeme vyrábět kámen, čepel. Ať můžu začít. Tak. Kámen, vyrobit, kámen, zahodit. A pazourek. Jej. Au. A do prčic. Teď jsem to bylo Fkem. Voda. O 10 dní později. Už si postavil zlato ten strom? Strom, do prčic. Chcete na nic. Já potřebuju... Tady. Ten přístřešek. Okay, a proč to nepokosíš celý? Já to ještě nemají zařízený. 10 let. Dobře. Stupid piece of shit. Ale slyší mě to někdo? Can anyone hear me? Nikdo. Come on. I had an accident. I don't know what happened. Please, help. Over. Končíš? Nebo co? Fuck. My to tady nesmím nechat, no. Bude sekira. Potřebuji 2 klady. Když chceš stavět strom, tak zapni MC. No, jasně. Postavím i Minecraft. A najednou je tu klacku dost. Ale ty ostatní tu nejsou. Tak, kde byl ten kámen? Aha, tady. Můžu udělat sekiru?
Potřebuji 2 klády. Já nemám. Pracuji to. Vyrobit. To bych z toho mohl vyrobit. Ty vole, já nemám náladu na to, aby mi tady hamtali. Slabý oštěp. Mám si udělat vážení oštěp? Já to tam zkusím hodit. Ještě nepůjde. Ještě jeden pazourek. Počkat, já nemůžu. Ne. Sekíru. No, teďka si můžu udělat sekírku. V zápisníku máš otevřenou sekiru. No, okay. Kladce kámen, ty vole. A kde je Anderson, co? Tak jo. Klacku. Klacek. Kámen. Kde? No. Můžu jít kácet velký stromy. Je už se začíná smrákat, že jo? No jo. Tak. Huga čaga a jedeme na to. Nastartuj tu motorovku. A palmu asi ne. A. To do toho dvakrát stisknu, máme to rozbity. Nejsou žádný stromy. A tady. Už nemůže. Nevadí, že máš jíst. Špína. Tak se umej. Udu. Tak mám 2 klády. Můžu vzít. Já to musím stihnout. V noci je tady asi nebezpečno. A? Je. Počkat. Aha, to nemám u sebe. Ty kráso. Dobře. Tak kdo se vsází, že já nic, že stihnu postavit, tak. Nesekej mi do toho už. Klocek. Teda pivo, ať mi nechcípne, že? Bych mohl. Umýt se. Dobrá. Jak se začal lesknout. Ta voda asi nebude moc čistá. Koko. Ježíš, kokosy. Jsem infikovaný, to je dobrý. Západ slunce a já nemám... Ty vole, já tady nepřežiju ani jednu noc. Fakt, jo. A nevím. U každý je to jiný, no. To je pravda. Kde je ten koksa? Kolik začne zítra stream? Hele, na Instagramu bude a v průběhu tak půl hodiny. Maximálně hodiny. Bude u toho zase čas, tak. Jo, já to musím zpracovat. Ty vole, kdo to tady vyrobil? To jsem nechtěl. Takže Larry asi takhle. A si tady potkám Kance. Patohu nemáš místo, mě to nezajímá, hlavně makej. Nemám. To je klacek, no. Velký klacek, bože. To tady je.
Je. Véďo, jako... Už se stmívá. Už se vážení stmívá. Vážně. Vážně, dobře. Když nemám místo... Můžu tady nějaký malý? Velký, velký. Všechno velký. Když chcete globus, všechno velký. Když jste do globusu, je to velký. Počkat, kámen mám. Bych mohl vyrobit sekírku. Oheň. Nevyrobím. Nebo jo? Já tady chcípnu. Vy máte ohniště. No. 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 Protože tam to šlo a tady to nejde. No. A leknínu, tak. Ježíš, došli mě. Oni mě došli. To je možný. Pracuj to. Tak. Trout, suchý listí. Suchý listí, prdel čistý, zapálíme si oheň. Se ta hra líbí mě taky. Klacek. Ona je dobrá. Proto jsem si ji koupil. Klacek, klacek. Klacek. Dlouhý klacků. Ukaž se. Jaká je to tvoje vláda? Hodím po tobě všecko, co budu moci. A pojď! Doprčit. Jdu ještě 2. A možná budu bydlet. Vlastně nebudu. To ještě zabere. Jasíčku na nebe svět hluboká. No. Je to pitomý suchý listí. Suchý listí, prdel čistý, kde pak máme, já chci svítit. Petrolej tu není. Co to je? Neznámá houba. To budou halucinace, jo. Je něco suchého. Liana. Tady. No. Já mám pijovici. Pej. Tak. Banánový list. Od kdy? Suchá pijavice. A tady. A tady ještě jeden, takže já budu mít celý. Tak. Pijavice počká. Ale koukám, že to budu muset fakt vyřešit. Prohledej se. No! Táhni. Běž k sousedům. Ty vole, moskyt. Ne. Deprese. Já potřebuji spát. Počkej, můžu to vzít? Ne, není potřeba. No, už se tam nevejdu. To tam je ještě dalšího. Lano! Lámo! Jsem tady viděl. No pojď se do turut. Kde pak seš turut? Tak doprčit, co oni se mi schovali tady. Jednou. 2krát objednané. Na Twitchi nikdo není, milý pane. Hele. Nemohl bydlet tady. Nechceš si tady ustlat? Obsidiánový kámen. No nice. To je kruto vláda toto. Ale další.
Jo, to já to buď chcípnu, ne? Nebo to zvládnu, protože začínám vidět čím dál hůř. Nebo mě něco sežere. Pijavice, další pijavice. No 4 lana. OK, to nebude stačit. Hold musím sbírat. Pojď. Cybergen, dcera tati, já jsem hladová, táta. Ahoj, hladová jsem já, táta. Jako vážně. Až tak? OK, kde já to mám, ty? On už nemůže. Já se musím prohlídnout. Si řekněte, že tady chcípne. Au. Vycucává do posledního morku. Tak honem, fofrem, prohledej se. Tady zase. Mrcho. A tu kytku jsem tady viděl taky někde. Hele, ryby. Je dobrý. Fuck. 9 jich potřebuju. Tyhle, pojď, já potřebuji spát. Nemá energii. A jich 9 nemám. A žení, umřel jsem. Ne, omdlel jsem. Dobrý. Já to trochu stáhnu, protože když to prší, tak je to horší. Ty jedno, nemám lano. Liánu, já nevím proč. Potřebuješ tady, abych napsal. Potřebuješ liánu, OK. Liánu. Holka jedna. Je nádherný prostředí, já to vidím v menším a vy to vidíte v tak velkým. Uželína. Teďka další pijavice. Ne? No, tady neroste. Může. Co tady? No. Tak stejně budu potřebovat víc. Protože si, že já mám poprvé v zeleném pekle. Placek. V zeleném pekle budu mít přístřešek možná. Dobrý den, vévodo. Dobrý den. Jo. Tak pokud tady půjde, tak si tady postavím normálně sedu ze zhora. Pojedu na kolečkových bruslích a skočím do toho dovnitř. Tak pojď. Tak poslední. Jo, teďka tam budu vládovat listi. 26? Ty posrali, ne? Jeden. Počkej, ale to jsou suchý, ne? A, no? A co tohle je? Palmový. Ne. Co zase? Nechci. On umře. Já to říkal. Já to pak nenajdu. Počkat, batohu bych měl mít snad tyčinku, ne? Sežer to. Potřebuje chrápat. Kurňa, kde já seberu palmový listy? Tohle je palma, no. Proč mi to tam nejde, jako? Udržením zbouráš. Bambusový list. Vážení, já to nemám. Uložený.
Ikona vyšetření inspiruje, no. Takže jeden den jsem přežil, 3 kilometry jsem ušel, vyzvraceno nic. Houby vím. No. Vážení. Takže, já jsem to dával na první pozici. Vítej v džungli. No a vítá mě tady komár. Zase. Včera to bylo jak talíř. Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please, help? Over. Fuck.
Vážení, já vás tam zdravím, já jsem nevěděl, že mám utlej mikrofon. Asi tady teda asi chvilku kecal pro sebe, no. Jak všechny vítám. Pracuj to. Aha. To je mi k prdu. Já jsem říkal, že tady... Že jsem sesekal ten strom. Na ten by to mělo ještě dát. Když prší, pijavice asi nechytáte. Pojď. A... Že tam byla liána. To mě připomíná jednu hru taky, ne, že by to mělo nějaký náznak toho, ale... Je ta liána, kurňa. Lacek tady. Stupid piece of shit. Peacemake. Stupid peacemake. OK. Nemůžu normálně vzít. Počkat. Vyrobit. Lacík. Malou sekírku. Tak. Podám! A kam spadnul ten další? Tohle už jsou klacíky. Palmový třisk. O, počkej, proč to nemůžu projít, jo, takhle. Tak. Chtěl sebrat 2. Hop. Mi chybí 2. Do prkeny ohrady. No, už se vyjasnilo. A budou pijavice. Jo. Ne. No tak, vem to. Proč nemůžeš sekat? Protože nemůžeš spát. Tohle zahodím, pak to vezmu najednou, jo. Já už chci bydlet. To není pražská... Jak bych to řekl? No. Víte co? No a teďka mi spadnou 2 velký. Promenáda. No. Jo. Tak. Tohle by měla být palma. Je to ono? No, pojď. Po jednom listě to tam vážení musíte nanosit. Že musím to svázat. No jo, vím. Dual lelek. Tak. 20 jich musím mít, já doufám, že na to mám flag. No. Tak, to by byly 2. 26 vlastně. Nic. Bych se tady moc neměl pohybovat jako v tom. Hop. Vezmu. Jo, tady si vezmu zase ten obsidian. Batohu už nemáš místo. Mě nezajímá. A tohle je vždycky místo na všechno. To je zapas zvuky. A tady jsou zrovna 2 vedle sebe. Mám jich 8. To nestačí. Zápisník. Do prčic, už jsem infikovaný. Honem, pryč. Nehledej se. Najdi to. Ruce jsou čistý, hlava není. Kde to máš strčený v zadku? Bylo dokonce 2, kamarádi. Chcete jednu? Já vám půjčím. Tak, hnusáci.
Zdržují od práce. Pacek. Palmový list. To si děláš. Tak. Navážu, co nejvíc to půjde, abych pak mohl jít hledat znova. Se zase stmívá. Já chodil po klackách. A jak se odsaď dostanu? Až půjdeš. Možná někam, ne, to je jako kosák. Tak, kolik? To všechno. Ještě jeden. Halo, postrádáme. O, banán. Syrový je, ale aspoň něco. Banánovník. Kokos? Jsem viděl kokos? Nebo se mi to zdálo? Asi se mi to zdálo. Já sem nechci chodit, ale musím. Tady by mohla být. Není. To prčic. Fuj. Teď jsem chtěl říct vážení a milí. Vidím vesnici a běží na mě domorodec. A, poslední. Tak. Jupi. A ty mi už řekni, co jsi myslel. Už nic. A nic, nebo co? 26, jo, to je palmáku. Jeden. Palmový list. Nemůžou tady být kaktusy místo toho. Cích nespadne. Špína. Oni říkají špína. Jemu. No, tak jako nemůžou odpadnout všecky. Špína není. Špína ještě nikoho nezabila. Počkat. Už jsem čistý. Greenhell je Nürburgring. To asi ne, ale dobrá, no. Pojď sem. Ten je velký. Já už můžu, prosím. Mami, můžu. Tady je další, pojď. To tak. A. Tam jich 6 a jich potřeba 620. Sedm. Je možná, že to přežiju konečně, abych měl uložení. A tady další, pojď. To jsou listy. Listy, suchý listy, zadek čistí, kde pak jste? Jo, říká se mu tak. Komu? Jo, sičák, jo, to se mi říká. To máš, to je pravdu. Teber. Zahoď. Hele. To bylo, na co jsem to šlap. Kolik jich mám? 11. Vážení, kolik je do 620? Tati, do 620 víš, kolik je? Já ti to povím. No, to by mě zajímalo. 5. Z 11. Cože? Když máš 5 a 1, tak je to 6 a 10 nepočítám. Ale přestalo pršet, ale já jsem ztratil, kde jsem... Jo, tady. To je co? Ne, to není on. To není palmák? Napal mě.
Prčic. Ty tady. Malá hromada listí. To je mi k čoudu. To je fajn. Malá hromada listí. A tady. Zvírej. O bože. Tohle je depresivní, ale že jsem si to... Příště si postavím další. Original BMW pár. To tady levituje. Aha. Jdeš hubu v opice nebo dostaneš banán. Kurňa? Tam to zmizlo. No tak. Plus jedna sekira. Cože? To tam do kopu asi. Jo. Teďka mi řekněte, kde to bylo. Já pak můžu najít ty listy? Ne. Bože ty vole, to je běhačka. Ta hra je něco jako Minecraft? Ne, to nemůže srovnávat s Minecraftem. Minecraft má jenom krychly. Je složený. A proč ten svět je krásně hranatý? Původně prej nebyl, ale nevím. Kam já jdu? Co se to zmetelo, ne? Kde je? Vepředu. Prčic? To se stane jenom mně. Já tady mám tábor. KFC, no, stavíme menší KFCčko. Suchý list to nemůžu použít. Prčit, ať už to je hotový. 17. Oh bože. Ve skutečnosti bych to nabral, i kdybych neviděl na cestu a řehoval bych pozor. Do prkeny ohrady. Ty vole, teďka jsem se rozbil. Pijavice, zase pijavice. Do háje, ty vole, já tady snad umřu, prší, budu podchlazený, nemocnej. Suchý palmový list, klasický list, ok. Crazy babka, však chudáci, jo? To je možný. Oh, shit! Seriously? Jako vážně, no. Malý listí, řekni ještě, ne? No jde, tady je bahno. Takže nic. Asi vedu lépe. Koukám, tam se to začíná rozdížit v odvackách, jako v těch duelech. Tak. Okay, list na podpal. A není to jedno, KFC. KFC... To jako kdybys řekl, no, my jsme jeli do Polska, měli jsme více, my jsme toho nakoupili. Ne. Všude je to stejný, vy si to neuvědomujete, všude je to stejný. Akorát to není vidět. Někde si připočítají jinak. Ježíš, tady stojí hambáč.
30 korun a tam stojí 35. Proč? Protože třeba je to dál. Mají tam započítaný palivo, elektřinu a tak dál. Neřešte jídlo, nebo začnu mít zase hlad. Jsem rád, že jsem to dojedl. Jinak zítra vás čeká GTAčko, ale budu hrát offlineovku, takže příběh. Zvědavý, jestli to zase někde nevykydám. No. Je to tak super zelený, no se nedivím. Jej. Infekce v ráně, to si děláš Ježi, zase pijavice. To je všechno dobrý. Jsem jak balerína. Teďka, když mi... O, do prčic. Nespavost. No tak co mám dělat, ty vole, dřív? 3 listy mě chyběj. Ty jsou. Počkej, ne, jako... No. Jeden. Ty vole... Pojď. Hledej, masére, hledej. Jo. To bude tip-top. Nespavost. No tak. Tohle je fakt nefér. Pojď. Velký klacek, kde je další? Ještě prosím jeden. Kde je druhý? Jo to... Musím dostavět. Musím dostavět. Nice. Vytvořeno. Oh. To je very good, co? A jak to, že tady nemůžu spát? Zase pijavice. Kde? Tady. No. Omdlel jsem. Potřebuju najít ty červený kytičky, to je teď žlutý, ale... Tak mám kemp, to je super. Já se jdu vykoupat. Ježiš, vidíte to? Jídlo. Nemám jídlo, mám jídlo. Mám banány. Níst. Celý. Se slupkama. Oheň. Bych mohl vytvořit, že jo? Počkat. Vyrobit. To bude za... Ne. Já si to dám teda sem. To prázdný. Bude mrtvých na půdě. Tak už fakt. Jo, zduš Martin. Počkám, až umře. Trefil ho šlak. Zase jeden den. Postavil jsem za jeden den vážení. Šrup.
Nebo přístřešek. Ale kytku nemám. Musíte mít obvazy z té žluté kytky. Jídlo nemám. Banány jsem měl. Načíst. No, tady je náhlá smrt. Tady je druhý den, jsem začínal. Varování, chcete načíst tuto pozici, no jasně. Křičník Bobíky. Bobíky tam nebyly. Tak. Já potřebuji najít tu kytku a budu ready. Spinkej, tak. Jo. Hlavně se teďka rychle prohlídnu. Chci se ošetřit, jo. Uj. Už si to pomočil a nazdar. Počkat. Jídlo by mě mohlo pomoct. Jak vidno, tak tahle hra stojí za to, abyste prostě hráli, když je to single. Zase zdechnu. Co to tady je? Hele! Pojď! Dělej! Dělej, jak chci zemřít. Kde to je? Kurňa, kde to je? Co je ten duel? No, hrajete o své body a dotyčnej vás může okrást. Vážení, já se s váma pro dnešek rozloučím. Děkuji, že jste tady byli. Samozřejmě, že tohleto si nechám na příště. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte nějak reagovat a podpořit to i tím ostatním, co k tomu patří. Pokud se chcete koukat na něco jiného, nebo nechcete čekat, až bude celý stream vyrendrovaný, doporučuji vám podívat se na Twitch. A já budu příště pokračovat, musím rychle, já jsem tu rostlinku vyhodil, takže bych měl další šanci. Asi už ne, ještě jdu na PC2, takže vám všem moc krát děkuju a krásnou dobrou noc. Zítra bude teda GTAčko. Singláč, po dlouhé době. Bajos. A zase.